Vítám všechny diváky Flankerova IT Koutku, je to první díl roku 2017, takže čau. A venku nám panuje ohromná kosa, dneska bylo minus 15, když jsem přijížděl do Prahy, ale ačkoliv to mnoho z vás nemá rádo, já to miluju kvůli taktování, miluju ty procesory a miluje to i naše základní deska, kterou je Maximus 9 Formula. Maximus 9 Formula má krásnou černou krabici, která je totálně napěchovaná vším možným. A ukážeme si čím. SATA kabely. Teďka trošku něco jiného. RGB prodlužka. Tady máme M2 držák na M2 SSD disky. Wi-Fi anténka. Instalační sada pro procesor. M2 šroubky, který asi ani nevidíte, jak jsou malý. Q-konektor pro zapojení caseiny. A to vám musím ukázat, protože to stojí za to a je to HBM SLI Mustek, čili Mustek SLI pro grafické karty GTX 1080, aby vlastně to stíhalo maximální propustnost. Dále polepky, slevový kupon na opletené kabely, instalační DVD se samolepkou, podtácek pod pivko, ROG, manuál a ohromná spousta nálepek, kterou využijete, jak je třeba. A podíváme se už v rychlosti na základní desku. Maximus 9 Formula je handová deska, kterou pořídíte například v TZCčku za 11 000 Kč. A tomu odpovídá i samotná výbava. Je určená pro vodní chlazení, to už jsem zmínil na začátku, čili čím víc snížíte teploty, tadyhle je vlastně napájení desky, které je od EK Waterblocks navržené, tím lépe pro samotné taktování i základní desku samotnou. A základní deska má vystužené PCI Express sloty, má spousty konektorů pro ventilátory, které najdeme v této spodní řadě, ale i ve vrchní části. A je tam jeden speciální konektor, který je schopen dodat až 3 ampéry pro speciální výkonné ventilátory. Podpora paměti je až 4133 MHz DDR4, které tady mám osazené, jsou to Ninja Panram. A co se mi osobně líbí na základní desce, že má celý tento vlastně štít. Je tady i tlačítko Start, Reset a tak dále, které je podsvícené. Jsou tady vlastně indikační ledky, které taky blikají. A celý systém podporuje Aura RGB a Aura Synchronization, tedy můžete ladit grafickou kartu a příslušenství se samotnou základní deskou. Pokud se vrátím ještě k vodnímu chlazení, tak tady vidíme takové dva bílé speciální konektory. Spodní je vlastně pro indikaci teplot, vstupu a výstupu na procesoru a vrchní nám měří samotný průtok kapaliny. Speciální tlačítka pro overclocking jsou tady na spodní straně desky. Je tam Retry button, je tam Save button, LN2 mode, Slow mode a tak dále. A ročí základní desky jsou známé přes svoji kvalitu zvukových karet, které se nazývají Supreme FX, najdeme ji v této části pod plastovým krytem. A komplex tvoří základní kodek 1220 ALC od Realtecu. Máme tam Nichicon kondenzátory, oddělené cesty pro pravou a levou část zvukového výstupu. A krom toho i vynikající software Sonic Studio. Základní desku tvoří i konektivita a ta tady vlastně u Z270 je obecně Intel Optan technologie, to znamená dvě M2 zapojené v duálu, které můžou komunikovat přes PCI Express sběrnici jižního Mustku a potom také tady celkem šestice SATA konektorů a nebo mě určitě tady zajímá USB 3.1 na přední výstup do skříně. Pokud ji nemáte, je tady USB 3 klasická a zadní výstupy potom tvoří spousta USB 2, USB 3, USB 3.1 typu A i C a všechno má samozřejmě ochranu proti přepětí. To stejné lze říct i o lance, kde je speciální čip Langwarp, který vlastně ochraňuje elektrostatický výboj ze sítě. A podíváme se už na nějaký software v praxi. Aktuálně jsme se přemístili do Windows k sestavě na Maximus 9 Formula a podíváme se na software Dual Intelligent Processor 5, kde dochází k ladění overclockingu, ventilátorů, napájení digitálního pro základní desku, úsporné funkci anebo taky speciální nastavení turbo aplikací pro jednotlivé soubory, programy anebo hry. Máme tady tlačítko 5-way optimization, což nám sladí počítač po všech stránkách automaticky a podíváme se, co z toho dosáhne. Aktuálně je procesor na svém základu, paměti na 2133 MHz, klik, vybereme, že chceme agresivnější,
profil, ladění, dáme optimal ratio, necháme na automatiku a myslím si, že můžeme rovnou dát start. Maximum z 9 formulář si poradila nevýbornou a jak jste viděli ve výsledku, přetaktovala procesor na 5100 na dvou jádrech a 5000 na zbylých dvou jádrech. Sladila nám ventilátory, napájení desky a celý proces trval cca 10-15 minut a já jsem opravdu nadšený, protože ručně bych to neudělal moc líp. No a pokud se vám nelíbí software, tak můžete zkusit BIOS, kde je přímo profil pro 5 GHz kebylej. A to je všechno, uvidíme se příště, čus.